Lykožrout smrkový, lidově označovaný jako kůrovec, je zřejmě nejškodlivější hmyzí škůdce v našem lesním hospodářství. Nejnebezpečnější je především v oblastech rozsáhlých smrkových monokultur. Jedná se o malého nenápadného broučka. Tělo je válcovité, černohnědé, zbarvené, lesklé, se světle žlutými chloupky. Tykadla jsou paličkovitá, zlomeným švem. Dorůstá velikosti 4 až 5 mm. S pokračujícím jarem od konce dubna do začátku května se brouci začínají probouzet na svém zimovišti ve stromě, kde se vyvinuli, a rojit. Dospělí brouci vyletí ze svých zimovišť a napadají poškozené nebo poražené stromy. Zavrtání pod kůrou stromu stráví většinu svého života. Živí se líkem, které zajišťuje transport vody a živin ve stromu a tím ho poškozuje. Strom začne usychat a nakonec uhyne. Ale smrk má několik možností obrany proti škůdci. Ve chvíli, kdy se lykožrout zavrtá do kůry a naruší pryskyřičné kanálky, vyvalí se na něj míza, která ho přilepí a brouk tak zahyne. Zdravé stromy takto dokáží odolat náletu mnoha kůrovců. Pokud je však brouk přemnožen, strom se sám nedokáže ubránit. Při rozmnožování sameček vyhledá na kmeni stromu místo se stenčenou kůrou, zavrtá se do ní a vyhlodá snubní komůrku. Na to začne vyměšovat sexuální sekundární antrakt neboli feromony, což je výměšek trávicího ústrojí, který má přilákat samičku. Většinou přiletají dvě a ty začnou vyhlodávat pod kůrou rovnou mateční chodbu, v které střídavě vodorovně s líkovými vlákny hloubí jamky. Do nich kladou po jednom vajíčku, které obkládají drtí. Jedna samička může naklást až 60 vajíček. V hospodářských lesech se využívá celý soubor opatření, včetně feromonových lapačů, proti kůrovcům. Poraněný nebo oslabený strom vyměšuje vlivem teploty uhlovodíkové terpeny, které jsou primárním lákadlem brouku. Toho se využívá při ochraně před kůrovcem, kdy se kácejí zdravé smrkové stromy a používají se jako lapáky.